Tohle je věnováno video pro Martina Šumšala, pozdravuji tě, Marťo. A dále uvědom si to, že prostě to mě jsi jmény naši kamarádka, že pro tebe možná já ne, ale věř mi, že vždycky tě budu mít v srdci, vždycky tě budu mít v tom dobré. A když se budu mít něco zlýho, tak je mi to úplně uprdele, s provednutím, ale jenom chci, abys furt tě uvědomila, že tě furt budu mít ve srdci a budu na tebe myslet v dobrým. Takže ahoj.